Jak se dá pochnout tomu? Ale pošle fotku svítila, kovi. Ale hráč, já se budu spadnout tady. No. Pošle mi to video. Ty krávo. Já jsem ještě stihnul jsem ještě odešit tu šoupačku. Hej, to vyvrátil. Přestupení to vykoplo, vole, ten. Píčo, klima, vole, ruce haná, vole, ty opuky, ty polupce, vole, vyšá tady, vole, ty dveře napoukli. Ale, nevržu se vybíjet okra, hele, ty vole, to šlo jít s gumou, ty vole. Jo, ono to mělo střešák, no. Jinak by byla ještě víc nakopla ta střešák. No to jo, no. Ty si sračka, chceš těch hůj. Krávo, ale to okno, jak to, pfff. Až to okno, ne, čelní, vole. Ta žába, ty vole. Já taky nebo si to nepovede. No, hodili jsme se do motoráku, tak ještě vypadáš jen motoráku. Jo. Kdo je v tom jede zpátky? Ale to poberec ještě. I klíček vyskočil. Hej, víš, to mi rozbili pípačku.